minulých dílech jsme si užívali poslední teplé dny na pobřeží Turecka. Čekala nás cesta do hor a kopců, kde se teploty pohybují kolem 0 stupňů. Což znamená, že je možné, že tady bude mít sníh na cestě, protože teplota nám teďka klesla k večeru 3 stupně a je 5 hodin, takže... Bohužel po příjezdu do první lokace jsme ale plány museli přehodnotit nejen kvůli sněhovým podmínkám, ale také problému, který se na Citronu ukázal. Zkrátka na poznávání tureckých hor je teď už trošku pozdě. Jenže tentýž den jsme ujeli ještě další 2 hodiny, abychom se dostali do nejznámější oblasti Turecka a tím je Kapadokie, která je známa především horkozdušnými balóny. Nás ale bohužel nečekal první den sledováním balonů, ale hledáním autoservisu v nedalekém městě Kayseri. Dnes ale přeci jen se dočkáme a v brzkých ranních hodinách nařizujeme budík, abychom se Kapadokii přesvědčili na vlastní oči. Dobré ráno, citroňáci z Kapadokie. Jdeme vstávat na balóny. Jsou momenty, které nás v životě utvrzují v to, že jsme tenkrát udělali ten správný krok do neznáma a vydali se na cestu za poznáváním. Přesně tyhle chvíle, kdy víme, že tenhle styl života nás dělá svobodnější. Nazdar citroňáci, vítejte u nového videa a v předchozím videu jste mohli vidět, jak jsme se probouzeli v Kapadokii obklopení horkozdušnýma balónama. No a dneska je na čase, abychom se jeli podívat přímo do centra Kapadokie, prošli si tady jeho okolí a celkově poznali tuhletu část Turecka. Tak jdeme na dnešní video. Pokud jste tu noví, tak my jsme Roman, Káťa a Casey. Půl roku bydlíme v našem domečku na kolech, kterému říkáme Citron. Postupně spolu objevujeme krásy různých zemí a momentálně jsme v Turecku. Vždy to ale není tak dokonalé, jak se kolikrát může zdát. Něco se tam posralo. Při spaní na divoko v dodávce je trošku nepříjemný spát v nezamčeném autě, takže tuhle věc musíme vyřešit. Všechno dobrodružství z cest natáčíme a s vámi je sdílíme každou středu a neděli, tak se přihlaš k odběru nebo se k nám můžeš přidat na Patreon. Jak už jste mohli poznat z úryvků a začátku dnešního videa, tak se nacházíme v Kapadokii, v nejznámější turistické destinaci tady v Turecku. Letos tomu nebude jinak a my se s Romanem opět nebudeme nacházet na Vánoce v České republice, nebudeme trávit čas s rodinou, protože to je váš taky častý dotaz, kde budeme na Vánoce. Přesnou lokaci nevíme, ale víme, že to bude v zahraničí. Tudíž letos budeme využívat online obchody a přes internet nakupovat dárky, ještě že je tahle moderní doba. K tomuhle nám pomůže internetový cashbackový portál vratnépeníze.cz, díky kterému, když nakoupíte ve vašem oblíbeném obchodě, tak ušetříte z nákupu až 20% zpět z ceny na váš účet. Co proto musíte udělat a jak tohle funguje? Stačí navštívit webový portál vratnépeníze.cz, zaregistrovat se a při registraci, když zadáte promokód Roman a Káťa, tak navíc při vstupu získáte 100 korunový bonus. Nákup jednoduchý. Kliknete na vámi oblíbený obchod, automaticky vás to přesměruje do vašeho obchodu, nakoupíte si dle vašeho zvyku a automaticky se potom cashback připíše na váš účet. Cashbackový portál vratnépeníze.cz využilo už přes více než 200 000 uživatelů a bylo vyplaceno přes 50 milionů v odměnách. Takže pokud vás toto zajímá, Vánoce se blíží, tak dole pod tímto videem najdete odkaz, kde najdete veškeré potřebné informace na cashbackový portál vratnépeníze.cz a my teď jdeme prozkoumávat Kapadokii. Come back to your breath, don't drift away.
Takže my jsme na parkovišti, tady parkujeme. Mělo by to být za 20 tureckých lir asi na den, doufáme. Ještě to musíme stříhnout. A jo, úplně masakr, kolik je tady lidí, no tady dneska sobota, ale nedokážeme si představit, jak to tady vypadá v létě. Je tady dost lidí a teď se jako i oteplilo, je asi nějakých 8 stupňů a přes den má být asi 13 až 14. Takže my jsme teď po obědě, dali jsme si oběd v městě Gereme a teď si jdeme tady projít po Kapadokii, která leží v nadmořské výšce nějakých 1100 až 1200 metrů, takže tady je trošku chladněji, už teď máme kolem 10 stupňů. Hlavní dominantou celé Kapadokie jsou tyhle skalní útvary, které jsou tady všude v městečku Gereme, který právě leží v Kapadokii. A v některých i těch skalních útvarech jsou vytesaný okýnka a právě v nich i žijí nějací místní obyvatelé. Z některých jsou dneska už hotely, restaurace, kavárny. Takže tyhle domky a tvary můžeme vidět v celém tomhle areálu. My jsme si teďka tady objednali karamový macchiato, horkou čokoládu, tam je nějaký čokoládový zákusek a tady máme rýžový puding, aby jsme se trošku zahřáli v tomhle chladném počasí. Na večer jsme se teďka přesunuli na jinou lokaci, kde dneska budeme přespávat. Máme tady za sebou takzvané údolí lásky, kde můžeme vidět vzhled hodně tady těch skalních útvarů připomínající, jak jsme říkali, pánské přirození. Proto je to údolí lásky, proto tu dnes parkujeme. A ještě vám ukážeme, kde jsme parkovali včera. Předchozí noci jsme spali někde tam v tom místě. Teď na večer už tady lítá taky pár horkozdušných balonů a samozřejmě je to největší a nejkrásnější po ránu na východ slunce. A zítra se budeme přesouvat potom tady z Gereme do ještě vedlejšího městečka. Roman teďka řekne, jak se to městečko jmenuje? Uçhisar. Tak. A sem se budeme přesouvat zítra, takže ráno si asi přivstaneme, protože bychom ještě chtěli tady navštívit muzeum, který je tady zase na druhé straně městečka. A potom tamhle někde vzadu, jak je ten obří balvan, tak tam je to městečko Uçhisar. Come back to your breath, don't drift away.
Dobré ráno, citroňáci. Tak my máme dneska před sebou 3. ranní vstávání v Kapadokii a jdeme se opět kochat dneska horkozdušnýma balonama ze vzduchu a tentokrát s jiným výhledem, jak jsme natáčeli včera, a to tady pod náma s údolím Lásky. Máme něco málo kolem 7 hodiny a to je čas, kdy vzlítá většina balonů. A tady u údolí Lásky, který je někde tady, můžete vidět tady ten zástup lidí. Všude tady. Včerejší místo, no předchozí místo na parkování, které jsme měli, bylo o dost klidnější, byli jsme tam úplně sami a tady už se začínají sjíždět auta. A je tady strašně, já nevím, už od 5 ráno mi tady budili autobusy a teď je tady třeba takových 15 autobusů a lidí jak sraček. Lepší si najít nějaký místečko a být tam sám, než takhle nějaký profláknutý a je takový lepší. To my máme radši. Ale tak se budeme kochat těma balonama. Máme půl hodiny později a realita tady údolí Lásky v Kapadokii. Podívejte se sami. Tady přijelo tak dalších 10 autobusů. Tady, všude hromada lidí. Tam je taky už tady je tak 1000 lidí možná. Auto se tady sjíždí, už ani tady s dodávkou nevyjedeme. Tam se točí jeden balon, tak se tady zemaneme s ním, protože všichni utíkají takhle podél toho útesu, aby si všichni udělali fotku s tím balonem. Takhle vypadá realita. My jsme se teďka už přesunuli z městečka Gereme do městečka Učisar, asi 15 minut jízdy. Jsme teďka tady krátce před 9 hodinou a za náma už se nachází Velká hradní hora, která je vysoká 60 metrů. V dřívějších dobách v ní žilo 1000 lidí. Jsou tam v podzemí i uličky, které jsou ale částečně už i zablokovány a neprůchozí. Tady procházíme malinkatýma uličkama a chodbičkama. Roman se teďka prochází tady v podzemních uličkách. A my teďka za 50 Kč na osobu si jdeme teďka tady celý hrad projít takovýma malebnýma uličkama. Jsou tady všude obrazy a je to tady dost pěkně zachovalý.
Takže my se teď nacházíme v Holubím údolí, které sloužilo jako, měli tady holubníky vytesaný a sloužilo to jako na hnojivo, protože vlastně ten trus holubí byl dobrý na hnojivo, že to používali i pro zemědělství, že tady jsou různý vytesaný takový holubníky. A celý údolí vede tamhle dolů, až tam k hradu, kde jsme byli před pár minutama. Takže si to tady budeme kolem projít, až tam do městečka. Stezka údolím Holubím je dlouhá asi 4 kilometry, končí ve městě Uchysar a holuby v tomto regionu jsou už od 9. století tady a nejenom tady v Holubím údolí můžete tady vidět i strom takzvaných zlých očí. Roma teďka tady prochází nějaký místa a my tam tím směrem se vydáme stezkou přes tady Holubí údolí a holubníky. Takže my jsme tady prošli jako část Holubího údolí, napojili jsme stejně na takovou cestu a tady už odsaď máme takhle výhled na část města Uchysar a tady je ten hrad, kde jsme dneska byli. S těmito záběry se loučíme s celou Kapadokií, kde jsme strávili krásné dny. Tím jsme se utvrdili, že do Kapadokie se rozhodně ještě minimálně jednou vrátíme. Teď je ale na čase se přesunout dále v poznávání Turecka, před námi je poslední probuzení s horkovzdušnými balony a jedeme dál poznávat Turecko. Takže si nezapomeňte dát odběr a zvoneček a u dalšího videa čau. Před odjezdem ještě než tady budeme objevovat další části té Kapadokie, tak jsem tady 3 minuty tady šel a pozbíral jsem plný odpadkový koš, samý lahve, od piva, šampus, konfety, protože včera jsme tady viděli, že tady měli soukromý let balónem, přiletěli jsem balónem, tady přijeli frajeři, vidíte takovou kulisu, že tam je kobereček, tady to, stoleček, pití samozřejmě, že jo, konfety zapáli a co udělají, pak to tady mrsknou do rohu. To je bohužel tady smutný, že takový pěkný místo tady má a tak to tady ničej. Takže si vždycky snažíme místo opouštět lepším, než když jsme sem přijeli a než jsme ho objevili. A zatím se nám daří minimálně 1 nebo 5 let vždycky odvízt.
Třeba mít konfety, cigarety, flašky od pití a tak dál. Pomoc! Pomoc! Dostaňte mě odsud pryč! Chci do Česka! Ne, to byla sranda. A když nebudu chtít s Romanem cestovat a budu chtít nadávku pro sebe, jak ho hodím tady do ty díry. První pocity. Nikdy jsme to neviděli.